Podle všech indicí, které máme k dispozici, je nutno považovat za prokázané, že major Kingsley zlatý poklad armády zpronevěřil. Transport zlata, který se nacházel pod jeho velením, odjel z Port Dawsonu a nikdy nedorazil na místo určení. Prosím o slovo. Uděluji slovo obhajobě. O koho tu jde, pánové? Jde o majora Kingsleyho. O čest neohroženého zasloužilého vojáka, který měl údajně zlato patřící armádě zlato z Fort Dawsonu zpronevěřit. Co se stalo? Fort Dawson pod vedením majora Kingsleyho měl být vyklizen a zlato mělo být dopraveno do bezpečí. A co udělal major Kingsley? Nechal vojenský útvar odsunout, avšak bez zlata tím udělal to nejrozumnější, co mohl, neboť tento útvar byl po těžkých bojích rozprášen. To zlato by přišlo na zmar. Jako důstojník se zachoval správně, naložil zlato na jeden z vozů a nechal je doprovázet eskortou o třech mužích. To chtěl provést se třemi muži zlatý poklad armády oblastí, ve které se to rebeli, bandity a indiány jenom hemží. Ano, říkám panu žalobci, ano. Pokusil se o to, protože měl dobře promýšlený plán. Velmi dobře promýšlený, také mám ten dojem. A kde je to zlato teď? Pro každého, kdo majora Kingsleyho znal, je samozřejmé, že padl při plnění svých povinností. O tom, kde je teď zlato, nevíme nic. Tak já vám řeknu, kde je to zlato nyní. V Mexiku. A s ním i váš úctyhodný major Kingsley. Pro tato závažná obvinění prosím nejvyšší soud, aby až do příjezdu dcery majora Kingsleyho, slečny Mabel Kingsleyové, jednání odročil. Slečna je na cestě sem, aby předložila soudu poslední dopis svého otce, který má prokázat jeho nevinu a zároveň podat zprávu o tom, kde je zlato. Důrazně protestuji. V tom dopise může jít o úmyslné zkreslování skutečnosti. Jsem toho názoru, že... Odebírám obžalobě slovo. Žádosti obhajoby se vyhovuje. Líčení se odročuje až do příjezdu slečny Mabel Kingsleyové.